Tak, teď vám ukážeme, jak je San Francisco strašně ošklivý a vůbec ten výhled tady. Centrum San Francisca, Golden Gate. Tohle je Raduška, smutná z toho, že dostala pokutu. Nedostala já. Já jsem řidič. Tak na někoho se to svíst musí, že? A tady je mlíka, že by se to dalo prodávat. A tam někde Austrálie a Nový Zéland. A Joska. A tam někde je Twin Peaks, odkud jsme fotili minule.